Kávička. Já jsem strašně rád, že jste se tady takhle sešli v takovýmhle počtu. Berte to, že to je den, který máte za odměnu. Je to krásný dlouhý den, všechno je zelený, řeky jsou plný vody, svítí sluníčko a to vám dá tu energii to dneska zvládnout. Že to bude zážitek na to všechno, co vás čeká, co vás bude bolet, tak během toho roku zapomenete a třeba příští rok s náma pojedete znova. Tak jdem asi. Jirko, startujeme, jo? Tak se vidíme. Je to hezké. My jsme jenom rozehřáli nohy a teď začneme. Teď to bude krásný, nejen do kopců a bude to fajn. Tady bude ta studánka za chviličku, jo? Jo. 140 km v nohách, morálka dobrá. My jsme teda jakoby ten B tým, ale jedeme jako A tým. Minimálně jako duševně. Cestou nějaký defekt byl, to jsme zalepili. Myslím si, že ani žádný pád nebyl, takže parádička. Svěděli jsme se v Evianu místním, co Němci stáčej, prodávaj. Teď míříme na Sekanou. No Sekana za chvilku, jenom tady vyjedem kopeček a jedem si to na Sekanu. Takhle jsem se na Sekanu asi ještě netěšil. Jsme se trochu zahráli, konečně. Jo, trochu jsme tam zahráli. Už polovina před námi. Počas k nám přeje, takže převlíkáme krátký dres. Let's go. Je to excelentní jako v loni. Velmi příjemné. Teprve se rozjíždíme. Jo? Jo, 210, kolik máme? 210? Ideál. Zahřátý, je to zahřátý. Já jsem v těch kopcích chtěl sám píči, kdybych byl slušnej. Ale to byla ta Sekaná. To jsi snadkrát teďka jako od krka, jako má to půjde teďka. Tak jo, dobře. It was fabulous. It was fast, but so nice. Amazing people as well.